Pravda je, že ten analog je takový trošku vzkříšení parního stroje. Dokonce bych řekl, že je to opravdu spíš takový koníček, protože to je dražší. Podstatně je to takový nešikovný. Je to, řekněme, takový, zdržuje to, než se ten pásek přetočí, že jo, na tom počítači to klikneš a je to tam. A při takových opravách, a to je to taky takový nešikovný, no. Ale přesto to stojí za to, protože ten zvuk je krásný. Technická záležitost a jako ve světě, jako ty dobrý kapely údajně točí ten analog, protože to má takový, jakoby, je to takový prostě pro Big Beat asi, jo, ona záleží, jaká hudba se točí, ale to, co dělá Olympiky, asi víc ta deska bude jako taková čerstvá. Čověče, já myslím, že je to snad 18 stop, protože kromě toho klasického sejmutí soupravy, tak jak se to dělá, to znamená takzvaný close micy, že se dají ke každému bubnu, mikrofon k malému bubnu i ze spodu, případně do velkého bubnu dva, že jo, jeden ze předu a jeden potom dovnitř. A potom nad soupravu overheady, který berou především činely, ale i takový to šmé, jak se říká, z celé soupravy. Tak tady máme ještě takový další vychytávky a to nám zabírá další stopy. Takže ty overheady jsou vlastně dvakrát. A navíc je braný room, jo, jako prostě místnost tím způsobem, že máme do široka starého takhle v rozích. A pak tady ještě uprostřed, když se podíváte, tak tam máme tři mikrofony, které ještě zase vyplňují a zase berou, že jo, to je, já nevím, AB se říká tam tomu sejmutí a tomu to je XY, sejmutí té místnosti, jo. Ale to by vám potom zase spíš ten Peťa Kovanda řekl, protože já mu úplně důvěřuju a je to mistr zvuku. No my právě přemýšlíme, jak až daleko ten v tom analogu pokračovat. Původní verze byla taková, že bychom mohli zkusit udělat totální analog s tím, že to smícháme i do pásku. A teď je to takový napomezí, jo, protože rozhodně je anachronismus, aby jsme digitální klávesy natáčeli do analogu. To je nesmysl, že jo. Nic neudělá, takže je natáčíme samozřejmě do počítače, máme to synchronizovaný s tím páskem. No. Já myslím, že to fanoušci velmi ocení.